Můžeme foťácit. Tak můžeme, děcka. Tak já jsem. Tak. Akce. Akce. Tady nahoru. Tak. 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 Yeah. Co to je? Tak. A teď se pěkně protáhnu. Ah. Jo. Tak nám to nejde. Jo, dobrý. Ach, ty moje kosti. Je. No. Už jsem na světě. Klap. A uděláme charakteristický ten na bubeček. Tak. A můžeme mluvit. Můžem, pojď. Ahoj, já jsem Bolí a s ostatníma klukama chodím do třetí a do strašnic. Jo, a po škole hrajem fotbal a od těláku rád šplhám o tyči a umím to až nahoru. Jo, a taky mám rád jahodový lízátko, ale s tím jsou trochu problémy. No, přece ty moje kosti. Tak. No a to šplhání, to vám můžu ukázat. Máte někdo stopky?